Dobrý den, dovolte mi, abych vám představila lokalitu Kociánka a v ní pozemky, které nabízíme k prodeji. Jedná se o pozemky určené pro samostatně stojící rodinné domy, a to přízemní ve funkcionalistickém stylu. Taková je představa stavebního úřadu budoucí zástavby v této části Kociánky. Vidíte dokončenou příjezdovou komunikaci, která bude předána do vlastnictví města Brna, a sítě vyvedené až za hranice pozemku, jako je voda a kanalizace v šachtách a samozřejmě antoníčky s elektrikou. Některé pozemky vysloveně hraničí s lesem a budou poskytovat, obzvlášť od jara do podzimu, velmi krásné bydlení obklopené zelení. Společně se teď díváme na další část příjezdové komunikace. Vracíme se pohledem ke kruhovému objezdu, kde jsme začínali, a k jednotlivým pozemkům, které se podél této komunikace nacházejí. Lokalita je velmi klidná a jak později uvidíte, i s přípravou pro městskou hromadnou dopravu. V tomto záběru můžete vidět malou část lesné a další část Kociánky. To už je taková hlavní, jedna z těch páteřních komunikací v této lokalitě. Samozřejmě vidíte i již provedenou výsadbu zeleně a veřejné osvětlení. Slíbila jsem vám zastávku městské hromadné dopravy, tak zde je. Chtěla bych vám říct, že sítě jsou dokončené, komunikace, jak vidíte, také, a na jednotlivé pozemky je vydané územní rozhodnutí pro umístění domů. V případě, že byste měli jinou představu o domu, můžete požádat o změnu tohoto územního rozhodnutí. Více informací vám rádi poskytneme v kanceláři nebo přímo na pozemku a budeme se těšit, že nás budete kontaktovat. Mějte se moc hezky a nashledanou.